Tradiční akce s názvem Velikonoční neděle proběhla v neděli 16. května v psím útulku u Šmudliny v Tachově. Lákáme k nám lidi nové, lidi stále, ukážeme jim vždy útulek, povídáme o tom, jak to v útulku chodí, probereme po případě problematiku chovu pejsků a útulkových pejsků. Lidé u nás můžou pejsky vyvenčit, případně si koupit nějaké upomínkové předměty a my vždycky doufáme, že se lidem tady bude líbit a že k nám zavítají do budoucna ještě jednou. Většina návštěvníků do psího útulku nepřišla s prázdnou. Pejsci dostávali dobrůdky, piškoty, granule i konzervy. Zajímalo nás, jak je provozovatelka útulku s úspěchem této akce spokojená. Počasí nám přálo, takže zavítalo k nám docela dost lidí, nejenom místních, přijeli lidé ze Stříbra, z Plzně a dokonce i přátelé z Prahy. Přijeli jsme z Plzně, protože vlastně už známe ten útulek přes Facebook a kupovali jsme nějaký kalendáře, takže jsme chtěli vidět, jak to tu vypadá a plánujeme se stěhovat na Šumavu, takže se nám možná časem nějaký pejsek bude taky hodit. Před útulkem byl také připraven stánek, kde si mohli návštěvníci zakoupit například psí pelíšky. Máme z minulosti zásobu pelíšků, které my nevyužijeme. Je to většinou pro malé pejsky nebo oblečky pro malé psy, které z části vždycky posíláme do útulku, kde mají tyto malá plemena. V současné době obývá útulek u Šmudliny 20 pejsků. Kapacita se každým dnem mění, protože máme i štěňátka, takže zájem z veřejnosti je, ale zatím nové majitele vybíráme. Máme hodně mladých, krásných pejsků. Máme tady i starší pejsky pro seniory, kteří by třeba nechtěli být sami a rádi by uvítali kamaráda na gauč k televizi, takže máme určitě co nabídnout. Venčili jsme falka a bylo to fajn, ale škoda, že se nesmí hladit, tak to bylo takový, že nás to lákalo. Ale když se nesmí, tak se nesmí, tak snad bude příležitost nějaký jiného pejska. Mimo to má útulek ještě několik pejsků v čekání. Jedná se o čtyřnohé mazlíčky odebrané z nevýhodných podmínek. Postupně vždy, když se nám uvolní místo, tak přijmeme potřebného pejska k nám a chodí to jako vždy. Nafotíme ho, poznáme jeho povahu, co by mu vyhovovalo jako nová rodina, uděláme mu inzerát a čekáme na novou rodinu. Zajímalo nás, v jaké dny se dá do areálu útulku podívat, popřípadě si i nějakého pejska vyvenčit. Zavítat k nám můžete ve všední dny, většinou kolem té 16:00, ale píšu na internet, kdy venčení je, anebo tradičně o víkendu v sobotu v neděli od 2 do 5 hodin. Zájem veřejnosti o tento útulek hodnotí provozovatelka velmi kladně. Lidé k nám chodí k nám rodiny s dětmi, nedávno jsme tady měli exkurzi žáků ze základní školy a byli jsme milé překvapeni, protože děti s rodičemi přišli a chodí, protože slibovali. Chodí za každého počasí, když prší, tak si říkáme, že určitě nikdo nepřijde a ono je to naopak. Většinou, když prší a nebo fouká vítr, tak přijde hodně lidí. Jo, vypadá to útulně. Myslím si, že se tady pejskům moc líbí a nám taky a den je pro nás příjemný, takhle strávený.